Čus, to je Šufrejka a dneska další videjko zase Smaky. Čus. Před rokem jsme s Makinou vlastně poprvé v životě na videjko vyřezávali dýně. Vy z vás, co jste to viděli, tak víte, jak to dopadlo? Já si myslím, že dobře. Jo, až na to, že Makina tam měla celkem jako vražedné momenty s nožem, no. Ale já se na ně těším i tenhle rok a ty už mi to tady kazíš. Třeba teďka mi jsem nedala ani náčiní, jo, prostě... No radši. Jo. Nicméně dneska, ale lidi. Tady máme tohohle gigantického macka. Bez legrace, já jsem celkem překvapený, že se mi podařilo získat takhle velkou dýni. Já nevím, jestli je to teda vidět na videu, jako jestli to je fakt jako opravdu velká dýně, ale oproti té dýni, co jsme měli tehdy. Je jednou taková. Minimálně. A je těžká hlavně jak svin, takže já bych klidně potom jí vlastně se měl možná zvážit ještě teď, kolik váží, no, to už je jedno. Je to těžší, je to více jak 10 kg, bych typal. No určitě. Typujem tak 15 kg, protože to je rozhodně těžší než naše Mia, která má přes 10, měla dokonce i 12. Jo. To je jako, fakt je to furt těžší. A upřímně já se těším na to, až Benda to bude vydlabávat, protože to si budeme, kdo si pamatujete, tak Benda nesnáší strkat ruce do dýně. A proto tady mám tebe, abys to dělala ty. Ne, hezky si to vystřídáme. Já mám tohle. Máme i nějaký teda obrázek vynajetej, jsme si vynašli teda, jak by teda ten ksicht na té dýni měl asi víceméně vypadat, než když dělám teda takhle, tak to je hrozně jako divný ty kráso. Já bych čekal, že řekneš, to je příjemný. A ono nic. Jak obří břicho. Mám tady samozřejmě náčiní, všechno jsem přinesl, mám tady dokonce i hadr, kdyby náhodou tady něco vyteklo, třeba nějaká poporodní šťáva, že? Ježiš, ty jsi fakt nechutnej. Nožík, velký, ten myslím, že měl asi i minulý rok, nevím, nejsem si jistý. Pak mám mini nožík, ten bude můj. Pak je tady nožík, který je vroubkatej, jo, takže to s tím se bude hezky jako vyřezávat vevnitř. Ještě jeden mini a ten mám dojem, že vždycky je na takovýto ovoce, ne, jak je ten zahnutej. To je na ovoce. Takže to možná bude lepší. To je dekorativní, ale není ostrý. No to je jedno. Jsi to nenabrousil. No a pak ještě klasickou lžíci, takže to tady mám, no a kyblíček. Na zvratky z toho. Minulý rok jsem to řezala já. Teda jako ten vršek. Teďka já, je řada na to. Dobře no, okej okay, no. Protože minule se mi strašně smál, jak to řežu. No to bych se smál i dnes. Tak prosím. Sakra. No, abyste pochopili jo. Respektive obličí budu mít tady vepředu, že to je fakt příjemný. Že jo, taky hrozně divný, že jo, taky jak vysype něco, jak fakt jak ti otázky. Jak prsa, ne. Kdyby byly dvě, tak jsou takhle prsa, ale no to je jenom jedno. Měl jsem koupit takový, ještě jednu. Je to jak břicho, jak tvoje břicho, ale víc pevný teda. Ale... Ne. Samozřejmě my si zase budeme kreslit dopředu, co bychom tam chtěli. Jo. Zároveň tady asi nic kreslit nebudem. Chceš to zase do čtverce nebo uděláme výjimečně kolečko? No nevím, já to prostě vyřežu nějak jako, aby to šlo vyndat. Dobře, tak hvězdičku chci. Jo, já to vyndám. Nicméně mě ještě tak napadá, Maky, co uděláme s tím zbytkem? Co bude vevnitř, to co ten ty zvratky tady z toho? No? Minulý rok jsme to hodně řešili a měli jsme tam hodně odpovědí od vás. I na Instagramu tak. Tak samozřejmě tenhle rok si necháme semínka. Já se okay. Si někdo opražím, že bychom to dřív měli rádi a zároveň si to necháme na příští rok, že bychom chtěli zasadit i dýni. OK. Jako ze srandy, jo. Ani nevím kam, ale dobře, no. A budeme dělat s Vendou zase na můj kanál dýňovou polívku. Kdo víte, nikdy jsme ani jeden jí neměli, nikdy jako jo. Takže ani jsem jí nevařila, jo. Takže to bude pokus omyl. Bude to opravdu dobrý, jo, super. Ale jako jak jinak s tím naložit, než... Mě tady máš, že pípá mobil, skvělý. Než to hodí do koše, takže to s tím chceme něco udělat, takže budeme dělat dýňovou polívku a vůbec se na to netěším, ale... Třeba to bude dobrý. No nic, nech se o to samozřejmě vrhnem. Co tady zase děláš? Už nic, povídej. Jo, dobře, jen aby. Nech se o to vrhnem, tak samozřejmě pokud se vám bude videjko líbit a chtěli byste do budoucna třeba příští rok... Už zas kucha. Příští rok, jestli byste chtěli znova vyřezávání dýní, tak hoďte samozřejmě like, jako vždycky. Minulý díl se vám prostě strašně líbil, tak jsme prostě zainvestovali do velké dýně. Doufám, že příští rok... Ona nám brečí. No, protože si do ní kuchla. Doufám jenom, že ne, že příští rok budu mít ještě tak dvojnásobně velkou, protože to už nevím, kam bychom dali a ten stůl by fakt rupnul. Mrkněte se když tak na naše Instagramy, jako vždycky, jako a klasika a já doufám, že se na to těšíte, jinak ta dýňová polívka by měla asi prý víc zítra, co? Pokud to se stříháme, tak jo. Jdem se o to vrhnout,
jdu srovnat čepičku se zemí, jo? Uvidíme, jak to dopadne, jo? Prosím, počkej, takže tady do tý děvry, jo? Já nevím, mě to jedno, kam to chceš strčit. Jako dává ti to zabrat. Jako, teda, ne že ne, ale jako bude to teda pěkný. A proč to děláš v broubkatým? Že to bude lepší, ne? No. Broubkaté je na řezání. Ale jo, to je fakt lepší. Ok, tak já teda asi udělám taky maky čtverec. Protože jak tak na to koukám... Hrozně to tady dělá zvuky, skvělý. Já udělám... Ty vole, ono to fakt nejde ven. Ty já jdu od tebe, jsi nebezpečný jako celkem. Dobrý, ale jako fakt je to voser teda, jo. Udělám ten čtverec, protože sama asi moc dobře víš už z minulého roku, že to je asi teda daleko jednodušší. Rozhodně. Teda se s tím teda peru, teda to je pe šílený. Ok, mám teda jednu stranu. Ještě druhou, teda to je voser, co to je? Příště si myslím, že bychom nemuseli kupovat jako takhle obří, ale vysokou. Já vím, že tam taky dokonce měli jako na výběr, že to jako taková tykev jak nahoru, ale byla to jako taky normální klasická dýně. Takže bychom mohli zkusit něco jiného. Tyhle, dělej. To bude asi na nějakou dobu trvat. Jako určitě. Hej, ale už jsem skoro u konce, jo? Za chvilku můžu dát chocholku dolů. No tak, tak dobrý. A teďko, jo, sorry, už jsem jí malem kuchnul. No, teďko bych to měl ale odříznout asi nejspíš takhle, aby to tam drželo, ne? Ale nějak to půjde, věř mi, jo, nějak to půjde. Ha? Vylez! Fuj, to je smrad, už to cítím z toho, to je nechutný. Ok, počkej, ne, ono to, a jo? Ha, ha, počkej si. Ale tak byle, skurňa! Tak počkej, já to zkusím odlomit. Jo, hele, jde to, vidíš to? No, to tam drží ty šlahouny, co? No tak to je voser. Bacem! Fuj. No, budeš toho mít opravdu hodně. Teda to je zase smrad teda. Cipa, to je nechutnej smrad teda, ale jo, cítíš to? Ne. No tak si čuchni. Cítím, no. Hm? A tohle bude chtít žrát jako polívku. Já teda ne. Ty vole, tam toho je. No já si myslím, že asi budu za chvilku muset dojít ještě pro něco jiného. Tohle nám fakt jako stačit nebude. Ty vole, no jasně, polož to, ty vole, na to, ať to je celý špinavý. To bude oslizlý celý. Dobrý, já to položím takhle tady nějak normál. Ty to ještě ořezáváš, jo? Jo, trochu, jo, ať tam můžu strčit pazouru. To je na jednu stranu celkem taky pravda, no. To je vždycky vtipný, že ta dýně pláče. Nechápu, proč pláče? Neplakej. Dělej. Já si na to musím stoupnout. Tak si stoupni. Prostě nemůžu za to, že ta dýně je tak velká a hlavně my ten stůl máme, že jo, samozřejmě níž kvůli tomu gauči, že jo. Takže logicky Maki si musí stoupnout, aby nějak reálně mohla něco dělat. Ale teda docela zajímavý, že u toho dělají zajímavý ksichty teda. Škoda, že to ty ostatní lidi nevidějí. To je dobře. Fuj, to je smrad. No já se nedivím. Tak, Maki. Vlož tam svou hnátu. Co pak? Nelíbí se ti to? Bej tebou si sednu a taky nevidějí ty ksichty. A ty kláčou na mě. No tak já to udělám jednoduše. Já ti to takhle hezky nahnu, aby se neřeklo. Fuj, to je smrad, ty vole. Ty vole, to je jak kdybys tam brala vlasy. Mokrý vlasy. Jak z odpadu. Počkej, váš, že tam dáváš tu ruku, která zrovna máš na ní ty náramky. No co, pravá prostě. No tak si je pak umeješ, fuj. Jako vyndáš už někdy něco? Má tam furt jenom hrabe, ale jako nedělá, nevyndává vůbec nic. Mě to prosk proklouzává prstu. Tak co tam máš? Ty vole, tam máš samý semena jenom. Vyndej ty semena, Maky, dělej. Již, no tak to je nechutný. Fu, z toho bych si fakt dělat polívku. Ne z těch semen. A z čeho? Z těch vlasů? Z té dýně. Já myslím, že z těch vlasů chceš dělat tu polívku. Já jsem si právě říkal, že to chceš pak jako nakuchat ještě. Jo? A jako tak, kde já myslím, že byli venku jako dýni? Ne. Jak ne? Já jsem ti říkal, že ti to nahnu. No, ještě tak ale nahybej. Jo, máš to nahnutý, počkej, já ti to dám tady takhle. Ať to máš hned vedle a vyndavej. Já nevím právě, proč jsem si fajn myslel, že chceš dělat tu dýňovou polívku právě z těch vlásků zevnitř a takhle a že pak tu dýni prostě bude mít jako venku. No asi ne, no. No tak s tímhle tím se mě fakt nedotýkej teda. Ne. Tyve, bys... Já ti to pomazu v oxy. Já si nedělám srandu, tak to je nechutný. No, teďka mám dobrý make-up, jo. No, tak se na mě nedoříkej. Tady je nějaký vole vevnitř. Už to tam není dobrý. A co tam bylo? Tam byl takový jak výstup. Výstupek.
Já bych to k něčemu přirovnala, ale to dělal ten Bru. Radši. A prostě to tam vadilo, a prostě tam překáželo. Jedu. Jako nebude to dokonalý, jo? No jako já tomu věřím, že to nebude dokonalý. To pak budem ořezávat. Tak, maky vyndavej, hezky zase. Ty vás jsem se nějakého toho vlasu teď dotknul. To je nechutný. Si mě musíš dát na běračku, Vendo. Tady. A nebo... No! Romina. Máš to. Tyva, tak ty seš nechutná. Ježiš tě. Ty seš fakt nechutná. Měli byste vidět fakt její ruce, to je nechuťárna. Ježiš, drž to pořád. Držím, okej, dobré. Já už jsem si myslel, že makina teda skoro má jako všechno už vyndaný, jo. A teďko jsem tam viděl, tam jsou ještě šlahouny plný těch semínek a nechápu, jakože kolik toho tam fakt je. Příště musíme fakt koupit něco menšího. Fuj, teď to tady kápo! Ježišmarja! To je nechutný! Já si myslím, že asi dobrý, jako ty vlasy tam jsou furt, ale většinou jsme ten vnitřek jako vyndali. Nečom na to říkám. Vás Makina se furt neustále víc a víc přibližuje, že jo? Ale Maky říká, že asi dobrý, tak ještě tady ten šlahoun, no nějaký, co tady teda je. Jako víceméně asi ještě tamhle nahoře toto vytáhni. To jako nejde vytáhnout. No tak zaber. Já nevím, jestli jste to tam slyšeli, ale normálna féra prostě on tam... Ošimrala se. Makina tam začala prostě v tom tak hrabat, že v tom tak extrémně začalo čvachtat. Jsem si říkal, co to sakra bylo za zvuk. Hele jo, já to teďko koukám, hele víceméně... Tvo, nejsi do prdele. Prosím. Ne, ježišmarja. Jdi si umejt ruce, hybaj. Mě to strašně mrzí, že on se jako nechce na sebe šáhnout. Hybaj. Vypadni. No, jdu. Ne, nech to. Ježišmarja, co děláš? Makinu jsem konečně nějak tady vystrnadil, aby si šla konečně umejt ruce, protože to bylo fakt tak nechutný, když jsem je chtěla dotknout. Maky se vrátila, krása, a já jsem teda koukal, si tam nějaký teda ještě semínka v tom teda jako samozřejmě jsou, ale... Na tak to si to si... vychrání! Ne, já to už kašlu, máš to upatlaný, já to šát nebudu. No, proč mi to otáčíš, když tam chci krásný? Já nevím, já jsem teďko si zrovna taky říkal, proč to otáčím, takže... Tady to máš. Tak mi ukáž obrázek. Ukážu ti obrázek. Uděláme to zase takovým tím stylem jako minule, že ty budeš kreslit a já pak řezat? Jo. Dobře. Takže prosím tě, tady máš obrázek, vezmi si to přesně. Ty máš taky studený ruce, už jsem si myslel, že jsi si neumila pořádně. A Maky teda teďko bude teďko chvilku kreslit a uvidíme, jak to reálně jako dopadne. Hlavně doufám, že to bude vypadat hezky. Obrázek máme nakreslený, já nevím, mám to ukazovat? Jo, no tak jak to jinak budeš řezat? Ono to asi vidět moc nebude. No, není to vůbec vidět, takže no, takže obrázek vám asi ukazovat nemusím. A já si beru asi malej, viď? Vem si, co chceš, je to trošku podobný, co jsme měli minulé, ono co si budeme, ono se na tý dýni nedá moc nic moc vymyslet. Chtěli jsme tam nejdřív řezat, vyřezávat, Robloxový nějaký obrázek, ale upřímně se nám nic moc, nebo obličej, ale nic moc se nám nelíbilo a všichni dávají takový ty basic, což je nusný. A tak jsme něco teda našli, aby to nebylo až tak těžký, jako jsme měli minule, že jsme museli vyřezávat ty zuby, to bylo celkem na hovno, ale asi dobrý. Jako vypadá to v celku dobře, bych řekl, ale já se tě spíš zeptám, jak chceš udělat ten kroužek, ten nos. Tímhle tím. Jakože, no jasný. Ok, dobře, no, tak to bude ještě zajímavý. Ale ten bude lepší. Dobrý, nebo fakt jako dobře řeš, že najednou se domů to vypadá, že je tupé, jak jsi říkala, ale dobrý. Budíš sama, já jen takhle zapíchnu a jedu. Samozřejmě pak to teda nějakým takhle teda zkosím, nebo nějak to prostě zatočím. Aby to nebylo jako ořezaný jak dement, ale no, snad se to podaří. Maky, ty nějak už odcházíš ode mě, co se děje? No já se trošku bojím, že dostanu jako loktem, upřímně. Já jsem chtěl, no to je... Já hrabnu do těch semínek ještě. Ne? Ale jako víceméně asi jako to mám hotový. Co to čumíš, blbě? Co je? Nic, nic, koukám, já jsem zvědavá, jak to vydoluješ. Takhle? No, děťa? Vylez. Hele, první část mám asi, nebo jako oko, mám asi venku. Počkej, vylez, bože můj. Pak ty odpady dávej sem. Jo. Aká to teda je oko, ve kterým je ještě zbytek z toho od tebe. No, děťa, si musíš poradit, ne? Ne, ono to spadlo dolů. Pořádně tohle vyřezaj, jo? Nechceme jo, mít chlupatý oči vevnitř. To by mohlo vypadat dobře, ne, mít chlupatý oči to nebude, vevnitř. To neuvidíš. No jo, ježiš. A ty chlupy jsou ale z druhé strany, co to máš bejt? Ty musíš strčit ruku z té druhé strany, ne. Aby říznul. Proč? Víte, takhle to vypadá hrozně. Dělej, strč tam tu ruku.
Já nechci! Dobře, to až potom nakonec, teď nebudu přece vyndávat až potom. Chudák dýně obřezaná. Ale jako, moc mi to nejde. Ty chlupy jsou fakt otravný. Dobrý, tak si už jdi na druhý oko. Strašně mu to trvá, já úplně vidím, že to bude to. Hodinový video. Vidíš to? Dobrý je to. No, dobrý. Jsem tě hodinový video, to nebylo ani předtím, takže to dobrý. Tak, já jdu na druhý oko teda. Ty vole, to vůbec nejde zase. Jak to, že by to předtím šlo, tady ty to moc skoro nejde. No, protože ten nůž už máš sliskej. Víš se, jak sliská. Ty vole, teď jsem tady do toho kuchnul, jak kdyby ty kráso chudák dýně nemá. Nemá to oko už. Tak schválně teda jo. Momentálně, ježišmar, teď jsem to tady čmajznu trošku víc pod tím, nevadí. Asi mám druhé oko. Fuj. Dobrý. No jo, dobrý. Jako nevypadá to tak hrozně, na jednu stranu toho to bych potom možná začernil, aby to byly jako fakt oči. Já bych to spíš jako seřízla, sorry. To ne. Jakože by se měl bílý, ne? Pojďme se jako černý, aby to bylo bár. No, tak uděláme černý. Tuplem vidět. Tomaky, už se nebojí, že dostaneš loktem? Ani ne. Ale myslím, že tady usnu. Tak pardon. Nebo si chceš vyřezávat tlamuty? Byl mi to jasný. No tak tady tohle teda fakt teď nevím. Tak ten nech jako naposled. Dobře, tak ten ti nechám. Dobře. Lidi, duječko na pusu. Tak vážně teďko vyřezáváš nožík tím stav, že tam takhle kroutíš. Kulatej, ne? Tak jsem myslela, že to budeš dělat taky. No ne, to budeš dělat ty. Hezky si užívej. Teda jako to vyřezávání tý pusy, to je oser teda jo. Ale dobrý ty vole, já to napojil přesně akorát, ale... No, dobrý. Jsem to zatočil. Teda vyřezávat ve dvou dýně takhle, to je docela nebezpečný s těma nožíkama. Ježiš, nebo že tak tě píchnu. Skvělý no, jsem si přál vždycky. Já vím. No, Maki teda se nějak postarala trošičku o nos. Ještě to tady jako dopiluju, ale udělej si... Nebo takhle, to největší mám vyřezaný a pak se to nějak dopičlá. Dobře, hele, já možná tu tlamu už mám taky hotovou, takže já ji zkusím vyndat. No. Maki zlomila nůž! To je můj oblíbený nůž! To si děláš srandu, že jsi zlomila nůž, jak se ti to povedlo? Nemám páru. Hlavně mě by zajímalo, jako kam jako momentálně letěl, já si to pak zpomalím, já to chci vidět, protože na jednu stranu si vem, jak se takhle dávala. Ono to mohlo vyletět na mě do ksichtu. Ona ty vole brečí nad nožem a neměla, místo toho, aby brečela to nade mnou, že jsem mohl umřít. To byl můj oblíbený. A to mě nezajímá, že byl oblíbený. Ty vole, já tam teďko budu muset zakroužkovat do toho videa, že ve videu se to nachází nebezpečné úkony s noži a podobně, no to je fakt skvělý. Takže já jsem si říkal, co se s tím nožem bude dělat, ty vole. Ale nějak ta tlama, nějak to tady jako hapruje trošku, nevím v čem je problém. Kurňa bože můj, vyndej to, je! Yeah! Chápem to, on ještě nemá ponožky, jak teďka koukám. Ne, nemám. Co když tady nesmrdí ta dýně, ale tvoje ponožky, teda tvoje nohy? Moje ponožky asi nesmrdí, když je nemám na sobě. Ale už to nějak teda jenom malinko dopucujem. Maki si s tím možná trošku teďko pohraje, aby to teda vypadalo tak, jak přesně ona by třeba chtěla. A myslím si, že jako reálně máme jako vyřezáno, ale teda no, uvidíme, jak to bude vypadat. Prosím Maki, když máš teďko ten druhý nůž, hlavně ho nezlom. Jo. Jako aspoň tenhle ten malej nám nech. Jsi spoko? Jsem asi spokojená, ale vendo. Vyhráv mě si ten zbytek. Já nechci. Jako fakt musím. Jo? Ty vole, ne. Dělej. Jsem rád, no dobře, no. No pořádně, ať jsem spokojená. To znělo fakt divně. No tak dělej. Já ti ráda pomůžu. Ježiš, ti to mokrý. Takže máš studenou ruku, jak se vidíš zase lek, ty vole. Tyhle bež tím hojz. Ne, studená ruka. Ale to je fakt těžký. Budeš po... Jak se to tam převaluje, fuj. Nech mi... Já tam strčím tu ruku a strčím ti to do ksichtu, jo? Nech toho. Ještě jednou to uděláš a udělám to. Já to udělám. Já taky. Tak toho nech. Tyba, ten nech... Fuj. Dělej, musím. Promiň, to je fakt nechutný. Ty, jak to tam furt, jako ty vlasy. Já to nedám, ten nech... Fuj! Viděla bych to tak, že příští rok bychom si to vyměnili, že já vyřezávám a Venda vydlabávám. Ne. Jo. Ne. Jo. Ty vole, to je sračka. Já myslím, že příští rok žádná dýně nebude. Tak ten další. Ne, to už točit nebudu. To se v tom má furt hrabat. Kdy tam hrabeš poprvý. No právě. Jako, hele, je to tak nechutný, ale víceméně je to asi hotový. Jsem tam nějaký semínko tam jel, o to vůbec nejde vybrat. Počkej, tady ještě jedno semeno u huby, to by nevypadalo moc hezky. A
Naše dýně je celkem dobrá, jak na to koukám, viď? Jo, vypadá to, že jo, ještě zabarvíme tady teda ty oči. Jo, jo, abych to chtěl zabarvit ty oči, aby byly jakoby výrazně černý, aby byly právě hezky vidět. Zvlášť když máme takovouhle hezkou teda lihovku, takže maky to hezky na černý a si jdou mají trochu, je to nechutný. Máme asi dýni hotovou. Tada. Já říkám, vlastně na to můžu koukat tamhle do zrcadla vlastně za kamerou. Pravda. To je cool, ale vypadá fajn, jako na to, jak je velká. Tak. To ne. To se mi fakt líbí. Nebo to jsou jak ty, můžu? No, co? Jak když má křeček, takový ty torby úplně velký, tak přesně takhle ty tvářičky. To je pravda. No, takže my máme asi vyřezávání dýní za sebou, vyřezávání dýně. Dám tam teda samozřejmě čepičku ještě, já teď nevím jak... Počkej. Takhle? Jo, mám jí tam. Takže máme i čepičku, krásně. A jako já bych řekl, že dobrá dýně, ne? Jako to se po fakt jako povedla. Na to, že jsme nevěděli na začátku dneska, co vůbec budeme vyřezávat, tak si myslím, že cool. Rozhodně. Jsem jenom zvědavý teda, co z toho teda vyplyne zítra u té polívky. No, já se toho bojím, že to je smrad a já už to pevím, že celý náš barák tím bude zasmraděný, jak se to bude vařit, to bude strašný. No, na to se můžete těšit zítra, já jdu asi vyhodit nůž. Doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, hoďte like a snad se uvidíme třeba příští rok u dalšího vyřezávání dýně, jenom nevím. S jiným nožem. No, asi tak. Mějte zatím. Čus. Tschüss.